Věděli jste, že v novém skleněném obalu nebo výrobku může být obsaženo až 100% recyklovaného skla? Sklo lze totiž jako jediný druh odpadu recyklovat do nekonečna. Průměrná česká rodina ho vytřídí téměř 28 kg za rok. Čiré a barevné sklo sváží skloboxy Van Gansewinkel z kontejnerů, kterým se říká zvon. Patří do nich láhve od nápojů, rozbité skleničky nebo tabulové sklo. Nepatří tam naopak keramika, autosklo ani zrcadla. Nejvíce skla se vrací pravidelně po konci roku. Například v lednu 2013 vyvezli řidiči Van Gansewinkel přes 220 tun čirého skla a 317 tun skla barevného. Manipulace s kontejnery, které váží často přes 500 kg, není snadná. Řidič skloboxu musí mít platné vazačské a jeřábnické zkoušky. Sklobox má dvě části, do kterých se obsah zelených a bílých zvonů odděleně ukládá. Plně naložený vůz vážící přes 6 tun míří potom na překladiště odpadu. Odtamtud se použité skleněné obaly odváží v kontejnerech přímo do skláren, kde z nich vznikají nové skleněné výrobky, láhve nebo skelná vata.